Já jsem dobře, vlastně jsem začala, drželi jsme se podání, tam myslím, že první se to rozhodlo, že jsem jí breakla na 4-1. Pak jsem udělala ale pár chyb a ona se chytla, hrála dobře a bylo to 4-3. Naštěstí jsem jí pak breakla zase zpátky a pak už jsem to byla schopna doservírovat a vlastně zbytek zápasu jsem dobře servírovala, dávala jsem hodně S a všechno jsem vlastně, co jsem chtěla, tak jsem zahrála dobře a zabila to. Šla jsi s nějakou konkrétnou taktikou do zápasu, poznala jsi ji jako superku? Jo, Irinu znám, viděla jsem ji párkrát na ITF-kách na juniorech, ale nikdy jsme spolu myslím, že nehráli. Ale šla jsem tam vlastně do toho, co hraju vždycky a že do toho půjdu a budu hrát rychle a uvidíme, takže snad to vyjde. No. V dalším kole tě čeká ruská superka, která překvapila Laku Luzerka, která postupila se Šiníkovou přes nasaděnou šestku. Poznáš ho, tuto Rusku? Vůbec nevím, jak hraje. Myslím, že jsem ji tady viděla pár výměn, než jsem šla hrát. Jsem ji viděla, že hrála aktivně a dobře servírovala, takže jako vidíme zítra, jak to bude. Tento rok se ti už podarilo vyhrát 25 000, jak dobře vím, teda v Osijeku v máji, ale bylo to na Antuke a vyhrala si z kvalifikácie. Takže nehnevalo by si sa, keby sa niečo také podarilo aj v Trnave? Ale určite ne, určite bych za to bola ráda. Tam v Osijeku som hrála od začátku hodne dobře, takže doufám, že to i vyjde tady. Ako sa ti hrá tu v Trnave a na týchto tvrdých povrchoch? Ako ti sedia? Tak tvrdý povrch já mám ráda, sedí to mý hře, já hraju rychle, takže tady to je trochu rychlejší, takže to mi i víc sedí. Na minulém turnaji jsem se potřeba do toho spíš dostat a dostal jsem těžkou soupeřku a tam mi to moc nevyšlo, ale jsem ráda, že teď už jsem se tady na to zvykla, trénovala jsem tady víc a dneska jsem zahrála dobře a doufám, že to taky bude dál. Ještě prozrať, kdo je tvojím trenérem a kde trénuješ? Já trénuju na Spartě, TK Sparta Praha a trénuju s panem Zibem. A jako jsi momentálně spokojená so sezónou a vlastně už se blíží pomalu ku koncu, ale budeš mít ještě i další turnaje po tomto? Tak se sezónou tak jsem spokojená, měla jsem tam dobrý výsledky, samozřejmě by to mohlo být i lepší, ale teď ještě se to bude řešit, po tomhle turnaje bych měla jet asi nejspíš 60 v Bratislavě a pak se uvidí, jestli ještě pojedu nějaký turnaj nebo bude off-season, to se ještě musí domluvit.